dám Oscar Mike jako. Oscar Mike, to moje rozumím, zkoušte rádia. Oscar Kilo, Oscar Mike, rozumím, takže 5, jo? 5, ano. Jmenejte si Oscar Kilo, Oscar Mike, dobrý den. Dobrý den, pane. Jmenejte si Oscar Kilo, Oscar Mike, je to byla numer, to bude pojížděna vyčítovat 27, informace o proudu přijala, proto budu let malý pravý na 27 a vrstní rozpad. Je to jasný, takže pokračujte na 27 a na okruhu 1. Už byla je ta jinak kruzáky, poloha neznáma. Tak dneska je 12. června, vracím se z mého rekordního letu, když jsem letěl na trase z Benešova přes Soběslav na Jindřichův Hradec, Telč, Jihlavu, Havlbrod. A teď kloužu zpátky do Benešova, mám tady poslední výlet. Je to úžasný, jsem na cestě 4,5 hodiny, bylo to naprosto fantastický. A před náma v dáli LKV Benešov. Předpokládám přistání tak za 20 minut. Benešov info Oscaru nebo 1-4 opouštím ATV na zrozí na Lipová napíšem. Já slyším. Absolutně famózní zážitek. Některé pasáže byly neuvěřitelné. 2500 metrů vysoko, 20 minut mi to nepouštělo dolů. Fantazie.